Mám tady poslední knížku, ale varuju, má to 465 stran. Já bych to teda neučet. To je spíš tak občas někde otevřít. A vydal to pan Martin Dohnal, který je mimochodem jinak vrchní ministerský rada na ministerstvu místního rozvoje s určením pro evropskou regionální spolupráci v oblasti přírody. A jen tak sám od sebe, i když jsme se nikdy nesetkali, mi nabít, že mi bude zprostředkovávat malonáklady vydávání mých knížek, takže to je možná 10., 11. knížka. Rozhodl se dát tam paní Martu Hlavsovou. To byla moje životní partnerka a tady právě vylízá z auta a nečekala, že bude focená, až náš přítel Mirek Erdinger jí vyblejsk a pak to někde leželo. Knížka, kde je z různých zdrojů zpracovaný téma péče o seniory, o starý lidi, vhodná komunikace s nima, protože v tom mám 10 let praxi v diakonii, ve středisku péče o seniory a taky mám zkoušky, jmenovalo se to zvláštní odborné způsobilosti v oblasti sociální péče. To jsem byl, když už se vytahuji, vedený jako lektor asociace poskytovatelů sociálních služeb České republiky v oblasti tanatologie, vedení rozhovoru s odcházejícím, vedení rozhovoru s pozůstalejma. To jsou všechno úžasné a opomíjené tabuizované témata. A tím, že mi bylo v životě dáno i prakticky se řadu let starat o postupně 3 lidi, kteří odcházeli, tak se domnívám, že trošku o tom můžu pojednávat i prakticky. I jsem měl na tohle téma několik víkendových seminářů. Je to, když už jsem se v životě nachomejt k tomu setkávat se s tím ve své praxi, tak je to pro mě, opět se jdu vytahovat, je to pro mě velký dar na rozdíl od různých duchovědců, který o tom jen tak přepovídávají to, co kde si četli u zasvěcenců. A třeba se v praxi k tomu nikdy nedobrali. Proto se rodila delší dobu tato knížka a je to i s krásnou předmluvou, kterou mi napsal k tomu přítel Alfred Strejček a k tomu přisednutí k duši. Děkuji. Tam uvádím, že čtenáři to píšou se mnou. A od Strejčka jsou to jen dva odstavce. V březnu letošního roku mi napsal: těším se spolu s vámi na vhled Karla Funka do jednoho z nejtajemnějších údobí lidského života. Stárnutí, zmoudření, které není bohužel pravidlem, smíření se zákonitým a ničím neuplatitelným koncem putování pozemským světem. Nabízí se řada citací a literárních odkazů, středověká disputace Jana ze Žadce, čili Oráč z Čech, verše Otokara Březiny a Vladimíra Holana, Shakespeareův Hamlet, Goethův Faust a tak dále. A dále Fred pokračuje. Je mi 82 a předmluvu ke Karlově knize píši ve fyzickém stavu ochrnutí. Ač to bude znít pro mnohé z čtenářů překvapivě, teprve tento stav mi dovoluje plně vyjádřit úžas nad jedinečností
a krásou života a také dobíráním se smyslu toho všeho, co nesouvisí s fyzičnem, ale co má svá pevná pravidla a sídlí kdesi uvnitř. Tam není pomíjivé, ale věčné. Možná proto už není místo pro strach ze smrti, ale pro radost z bytí, kterou jsem nikdy předtím v takové míře nepoznal a neprožíval. Stále více si uvědomuji, jakým darem a příležitostí je lidský život. Jeho trvání je měřitelnou jednotkou, jeho hloubka má nekonečnost kosmu. Nuže, začtěme se. Alfred Strejček, březen 2024. Netušil bych, jaká se k tomu dá udělat ve dvou odstavcích předmluva, která to celý předznamenává.